Zdravím všechny u Daily Challengeů. Jako první si ukážeme Madame Nazar dneska. Jako vždycky a potom přejdeme na Dailies. Madame Nazar dneska můžete potkat tady u Little Creek River, někde zhruba v těchto místech. Jakmile budete poblíž, tak se vám už sama ukáže na mapě, takže nemusíte zoufat, že byste ji nenašli. A teďka teda se mrkneme na jednotlivý dailies, který tam pro dnešek jsou. Máte prodat drápy zvířete. Můžete například z jezevců. Nebo z medvědů. To jsou asi takový dva nejznámější případy. A prodávat můžete buď u Butchera nebo u Gase. Butcher má ikonku takového sekáčku a Gas má tlapku s dolarem. Potom máte stáhnout zkůže tři bobry. Ukážeme si na mapě kde. Pak máte stáhnout zkůže tři elky. Teď ukážeme kde jsou jejich lokace. Pak máte zabít 5 NPCček na dlouhou vzdálenost. To znamená, že tomu potřebujete ten největší scope, abyste byli schopni zamířit. Pak máte 5 NPCček táhnout v lese za koněm. Musíte chytnout nějaké NPCčku do lesa, nejlíp z koně, potom ho vláčet za sebou. A takhle to udělat s 5 NPCčkama, s 5 postavami. Což vám přinese určitě špatnou karmu. Tak pak se máte umístit v top 3, v top 3 nejlepších příčkách. Showdownu. Showdown můžete spustit z Quick Join menu. A máte udělat 10 přeskoků po něm. To můžete přes nějaký zábradlí, přes nějaký brány. Ukážeme si. A ta mapa ještě. Takže takhle vypadá Butcher. Tady ta ikonka a takhle vypadá Gas. Ikonka tlapky s dolarem. Pak bobry můžete tady pod Elysian Poolem najít, někde v těchto místech. A nebo tady kolem Ovanila. A ty elky tak můžete přes Tall Trees. Taky tady kolem Ovanila a West Elizabeth celkově. Tady v Cumberland Forestu docela se nachází. A nebo tady takhle nahoře. Po Tannesburgu zhruba nahoru. Imorvano Kivelí. Tak a to bude asi tak nějak nejdůležitější, co jsme si potřebovali ukázat. To je divný, tak kdyby to bylo bugnutý. Divný, jak se tady z toho kouří. Tomu se prostě kouří z hlavy. To není divný. Tak z toho se akorát vezmeme tu kůži. No a pak si uděláme 10 přeskoků a bude hotovo. Z toho teďka v těch challengech asi ukazovat nebudu.
Když jsme kousek, tady je to Cumberland Forest. To bych mohl ukázat tam zajet. Mohli bychom tam zajet a vyzkoušet chytit nějakého toho elka. A on nemá materiál. No ty přeskoky můžeme dělat prakticky kdekoliv. Či když nalezneme nějaký šup. Ale zrovna tady je příhodné místo. Takže máme jeden přeskok. Tady to můžeme splnit. Druhý. Třetí. Čtvrté. Páté. Šesté. Ještě čtyři a budeme mít na to. A je to. Paráda, tady ten člověk se plní. Mám. Jo, Wildtail Bug. A v hodně dobrý kvalitě. No toho žádný elk nemá. Ne, krucinál, kde jsou ty další? Už zmizeli. No,
Tady vidíme aspoň jeden kus ze tří. Aha, to ne. Tam můžu tam ta jelena. No, to nesnáším tady na té hře, že to prostě despawnuje okamžitě. Byly tam tři kusy, rozeběhli se a než jsem stačil sestřelit toho jednoho, což bylo pár vteřin, ty další dva kusy najednou byly pryč. Jak kdyby se vypařili. A to je tím, že právě ta hra despawnuje ty věci, co ztratíte z vašeho pohledu. Že to je takový naprk, no tady. A to bude asi všechno, co se tady ukážeme, takže vám děkuji za sledování, za vaši podporu. Mrkněte se do popisku videa, kde je odkaz na Twitch, tam probíhají streamy a uvidíme se zase příště. Čau.